kapitola 0 až 15 a strana 8 cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat co? A rozklady, ale pozor, my nebudeme číslo rozkládat na dvě části, ale na jeden, dva, na tři části, ale ještě první dvě části, budou muset dávat dohromady vždycky 10. Jak to uděláme? Já si to napoprvé znázorním. Čili mám rozkládat 11. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. První dvě části mají dávat dohromady 10. Otrhnu si desítku. Takže jak 6 a do 10 1 2 3 4 5 6 a do 10 Chybí 4, ano, takže teď to splňuje. 6 a 4 rovná se 10, a za desítkou je ještě jedna. Takže jedenáctku mohu rozložit na 6 a 4 a 1. Bezvadný, dvanáctku. Ještě si to znázorním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pro jistotu si tu desítku odtrhnu a ještě dvě do dvanácti. Tak, pět a do deseti chybí. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, no to jste věděli. A potom ještě do dvanácti tyhle ty dvě. Takže dvanáctku mohu rozložit na pět a pět a dvě. Třináct, už to kreslit nebudu. Čili nejdříve do deseti. 2 a kolik chybí do 10 a 8. 2 a 8 rovná se 10 a teď ještě dopočítám do 13 10 a kolik chybí do 13 ještě 3. Tři. Čili 13 rozložím na 2 a 8 a 3. 14, 1 a do 10 mě chybí 9 a ještě do 14 4. Tohle už není úplně lehké pokud tomu nerozumíte, znázorněte si to nebo to dopočítejte na číselné ose, prostě abyste se dostali ke správnému výsledku.